Partnery tohoto kanálu jsou Golden Gate a Bushman. Vítejte na Houseboatu. S Václavem Cílkem jsme se tentokrát bavili o tom, jak přežít obavy o budoucnost planety i nás lidí. Tedy o tom, co dělat a kde k tomu brát energii, vůli i naději. Je to ode mě takové přání do roku 2023. Víte, nemyslím si, že by nás čekal úplně idylický rok plný klidu a pohody, ale myslím si, že darem toho roku může být, že najdeme naději a rozpomeneme se na spoustu krás života, které jsme možná ještě nedávno přehlíželi jako samozřejmost. Přeji vám zdraví, optimismus a trochu i té pošetilosti, bez které nikdy nic kloudného nezačne. Pokud chcete video i audio bez reklam a s bonusovými otázkami a odpověďmi, stavte se na www.herohero.co/Petr Horký. Václav Cílek na Janově na Houseboatu poprvé a naposled. Mně to nedá, abych tomu ještě neřekl, že použití klapky je, jako když je klapka, tak je film, že jo? Bez klapky to není ono. A já to poprvé a naposled říkám vždycky proto, že my vlastně to nejedeme znovu, neděláme žádný falešný dotáčky, prostě tak, jak se to natočí, tak se to vysílá, takže proto poprvé a naposled. Jinak toto je náš čtvrtý rozhovor možná, jestli to už i dobře počítám. Já to nepočítám. Jo, to lepší, lepší. Dámy a pánové, já vás zdravím u dalšího natáčení Houseboatu na výjezdním setkání. Já musím vymyslet, jak tomu budu vlastně říkat, jak to budu nazývat. Na výjezdním setkání přátel a podporovatelů Houseboatu a dokumentárních filmů a přemýšlení o světě a o přírodě. A co já vím, co všechno ještě. Zkrátka, v tuto chvíli vzniká další rozhovor s Václavem Cílkem, kterého srdečně vítám za stolem a před mými kamerami. Ahoj, Václave. K tomuto dnešnímu rozhovoru mě inspiroval můj kamarád Jirka Paš, se kterým jsem natáčel jeden z minulých rozhovorů. To je kluk, novinář a fotograf, který cestuje po celém světě, převážně do krizových oblastí, do míst, kde zkrachoval stát, kde nastává obrovské sucho, kde se zasolují říční delty a podobně. A on tím, že to všechno vidí na vlastní oči, že byl ve slamech všude možně po světě, tak tím, že on to vidí, tak propadl, sám to řekl, environmentálnímu žalu a opravdu jako těžké environmentální depresi, což je tedy ten stav té úzkosti, kterou v dnešní době začínají pociťovat leckteří lidé, když si uvědomují, kam se to s tou naší planetou řítí. A jako, když jsem během toho rozhovoru měl úzkostný pocit, že mu to nejsem schopen úplně vymluvit, tak jsem si s velkou nadějí vzpomněl na tebe a říkal jsem si, že bych toto téma, jako jak čelit té environmentální úzkosti, že bych to zkusil otevřít s tebou, jako, a jde mi tím pádem o aspekty. Jak se nějak vůbec zorientovat v tomto světě, kde najít naději a jakým způsobem se pak vydat do nějakého životního fungování, které člověku umožní, aby nepropadl depresím, aby se nezbláznil. Reálně to je tak, že jsem si vzal do ruky knihu Ruka noci podaná, která u řady mých přátel tu environmentální úzkost vyvolává. Ti řekl, že když ji četli, tak jim bylo úzko. Ale pak tady mám dvě knihy. Jedna se jmenuje Voda a krajina, kniha o životě s vodou a návratu k přirozené krajině, a druhá Půda a život civilizací, co děláme půdě, děláme sobě. A mně přijde, že tyto dvě knihy naopak odráží tvoji snahu právě něco udělat, jako nějakou naději, nějaký čin vyvolat. Tak, teď jsem to dlouze uvedl, korunoval vylitím civilizačního nápoje Coca-Coly, a tím ti předám slovo, jestli bys mi třeba do začátku popsal tvůj vnitřní proces od knihy Ruka nosi podaná po inspiraci k těm knihám o tom, jak zacházet s vodou, jak zacházet s krajinou. Tam bych očekával docela jako příběh. Dal si příliš mnoho otázek najednou. To je pravda. Otevřel si příliš mnoho témat vlastně taky najednou. Jo, především jako environmentální smutek, já nevím, proč bychom se ho měli zbavovat. Uh-huh. Jo? Protože jako jsou určité typy nemocí, kdy ta nemoc říká, ano, něco je v nepořádku. Jo, to znamená, něco je v nepořádku, ale my se té nemoci zbavíme a nevíme o tom. Jako. Potlačíme, jo? Bolest, aniž bychom potlačili příčinu. Ano, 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 ano. Jo, to znamená, je naprosto normální cítit vlastně tenhle stesk, jo, nebo já nevím, jak tomu vlastně mám říkat.
Jako důležitá asi věc je ta, že na nějakých těch hlubších úrovních my jsme jako doopravdy jako propojený s tou přírodou, začíná to někde u těch bakterií. Jo, jako kdo ví, jestli jsme nevznikli na tom Marsu, nakonec se ukazuje, jo, protože nějakých těch 200 meteoritů z Marsu nalezených na Zemi doopravdy v sobě obsahují takový kruhový částečky, které mohou a nemusí být životem, jo, ten Mars vychlad dřív. Jo, takže kdo ví, jestli nejsme všichni Marťani náhodou teda. A když to skončilo na Marsu, tak se to přesunulo sem. Já si tak občas připadám, tady to prošlo prostě nějakým jako vývojem dál. Když ale zase znáš tenhle ten typ jako té paleontologie, tak vidíš, že ten život je věčný. Jo, že tady je kontinuita života. Od nějakého jednoduchého k nějakým složitým organismům, že ten vývoj nejde přímo čaře, že se vrací, že je přerušovaný, že je zastavovaný, že začíná vždycky znova a znovu a že vlastností toho života je to, že on vznikne vždycky, když vzniknout může teda. Jo? A dokonce teda, jo, je to tak u nás na ústavu, že jsou paleontologové, dneska už jsou to spíš paleoekologové nebo paleobiologové, je zajímá chování nebo reakce celého společenství na proměnu prostředí. A vždycky, když dojde k nějaké velké katastrofě, k nějakému velkému vymírání, tak je nějaký období, nějaký mezidobí a pak většinou nastartuje nový život, který velmi rychle je stejně bohatý, jako byl předtím. To znamená, z hlediska, my můžeme mít buď toto hledisko osobní, my ho musíme mít, jo? Vůči sobě, vůči rodině, vůči prostě kamarádům kolem, vůči dětem, který jsou vlastně kolem nás, takže my se tohohle z toho nezbavíme, ale z toho takový jako, z takového určitého nadhledu, jo? Ono je to jako těžké o tom mluvit, když má třeba člověk hlad nebo prostě nebo právě ten stesk, že jo? Nebo něco takového, tak je tady jasná tendence života. A je to tendence udržovat krásu teda, jo? Je to tendence být kreativní. Uh-huh. Je to něco jako, čemu jeden slavný neurovědec říkal jako big brain, ta velká prostě mysl. A takže z tohoto pohledu je to mnohem jako optimističtější. Navíc, to, co my možná děláme, jestli nesete hadr na utření Coca-Coly, ano, jo, a jestli moc, za každé slovo Coca-Cola dostaneš nějaké jako tantiemy, nebo... Počuní, tak jako... za každé slovo Coca-Cola. Moje manželka, která je střihačkou kanálu, zde vstupuje jako záchranář do debaty nad rozlitým pitím. Dobrý. Tak. No tak lepší na zemi, než na stole teda, jako málo platný, nevím, co tomu říká majitel, jo, stolu a podlahy, ale podlaze to neublíží. Ale to, už toto je odpověď na dané téma, jo, tady si ukázal nějakou prioritu, s jakou řešíš potíže a problémy. No, takhle to je, ono pak, počkej, tak to ještě tedy doopravdy jako doma učeme. Máme úplně. Ne. Tohle to naopak ukazujeme, že musíme pečovat. Aha. O ten náš malý svět, což je náš malý kulatý stůl teda. Ano. Jo. A no, že to je prostě péče vlastně o tyhle ty jako malé věci, ta voda, když se rozleje, žádná vlastně katastrofa. Dobře, takže jako chci říct to, že ta věc nakonec skoro vždycky vyzní pozitivně. Takhle. A potom mezidobí, ať se vrátím k tématu. Já to využiju teďka ten malý předěl. Tím životem a jeho tendencí máš na mysli život obecně nebo život lidský? Ne, že... Jo, jako, a jaký je v tom rozdíl? Jako, no, nebo rozdíl je v tom ten, že člověk se může jako potácet s tou environmentální úzkostí a říkat a uklidnit se tím, že si řekne, my lidi vymřem, ale on ten život tady bude a bude to fajn. To spoustu lidí neuklidní. A nebo si řekne, ne, my lidi jsme už tolikrát obstáli, že věřím, že zase nějak povstaneme z popela a budeme fungovat. Tím nechci odbočku, jenom jestli zkrátka při té úvaze máš na mysli život obecně, jakýkoliv, rostliny, živočichy, anebo je vložit jako život, jako životaschopnost rodu homo? Jo, druhu. Druhu, ano, pardon. Ano, jedinci jako odcházejí, to víme všichni, druhy taky odcházejí. Jo, uh-huh. Průměrný druh žije nějakých 3 až 5 milionů let, jo, a potom prostě většinou mizí a je nahrazen něčím jiným. A my ještě nikdy jsme nebyli, pravděpodobně nikdy jsme nebyli ve stádiu technické civilizace. Uh-huh. Jo, možná, že jsme byli ve stádiu netechnických civilizací někdy,
Pro mě to není tak jako úplně jasný, ale když ty indiáni mají takový ty světy toho hmyzu, jo, ze kterých se člověk prohrabává nahoru na svět, nebo když mají prostě ještěrčího muže doopravdy v dobách, kdy jsme byli plazy, jo, nebo něco takového, tak si nejsem tak úplně jistý, jak to bylo s těmi netechnickými civilizacemi, ale to nevyřešíme, protože po nich toho nezůstalo skoro nic, možná nějaký otisk v čase, který si napůl nalháváme, že ho čteme. Dobře, no tak jako lidi jednou také odejdou. Tak a to, co my teďka děláme, že on to o tom pěkně mluvil vlastně Václav Sojka, je to, že my zaháníme dobu ledovou. To znamená, může se stát, že jednou nám lidi budou vděční za každou molekulu oxidu uhličitého, který jsme vypustili do ovzduší. Jo? A teďka proč? Jo? Jak to teda je v tom kvartéru, v těch čtvrtohorách s těma dobama ledovýma? Především klimatické oscilace probíhají furt. Jo, základní oscilace je taková, že se mění ta vzdálenost, když tohle je slunce a tady je ta země, jo, tak se mění ta dráha skruhová na eliptickou, ty náklony. Já se o tom, jako Milankovičovi cykly se o tomu říká, ale tyhle ty Milankovičovi cykly fungují v periodě nějakých 20, 40, 100 tisíc let zhruba. Ty Milankovičovi cykly my vidíme všude. To znamená, jdeme, já nevím, na tu Barrandovu skálu, vidíme víceméně pravidelné vrstvy nad sebou. To jsou takový ty velký cykly. Oni ještě pak ještě asi existují cykly 400 tisíc let, ale to už je takový jako sporný. Ale pak, když jdeme dolů, níž, tak existují cykly 11-letý, 22-letý, pravděpodobně cyklus 200-letý, cyklus 1500 let a všechno se to nějakým způsobem skládá a někdy ruší, takže ten chod toho vesmíru není matematický stroj, jo, má to řád, má to rytmus, jako má hudba rytmus, slunce má výrazný rytmus, třeba 8-minutový, že jo, je to takový z těch jako hlavních, tam probíhají obrovský akustický vlny, my pozorujeme, jak prostě to slunce, ten povrch pulzuje, to jsou docela takový jako, doopravdy jako zajímavý věci. Jinak ten rytmus, ten, který používáme my nebo jazzmeni, tak ten je asi až z druhohor. To už asi, jo, asi od hmyzu je tohleto. Ptáci nás naučili zpívat, ale rytmus jsme zdědili od hmyzu a asi ještě ne ty prvohory, ale ty druhohory, pravděpodobně ano prostě. Takže jako dinosauři byli obklopeni rytmem teda. Ale asi ne tak úplně melodií. To je ještě jako, to už je asi záležitost víc těch třetí her teda. Protože prales má své melodie. To no, zase jako no, tam člověk se může zaposlouchat, ta hudba má i rytmus toho hmyzu, i melodii těch ptáků a různých jiných tvorů, kteří tam se projevují. Ano, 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 ano. No ne tak, aby jsme se v tomhle tom vlastně nezamotali, tak já tady vnímám tyhle ty skoro věčný nebo dlouhodobý procesy, které probíhají a jak je to s tou dobou ledovou teda. Je to tak, že v průběhu třetí hor ta teplota se neustále snižuje. Proč došlo k té době ledové? Potřebujeme k té první. My potřebujeme několik věcí. První věc je, že blízko pólu musí být pevnina. Aby tam mohl vzniknout kontinentální ledovec, prostě velký 2 metry tlustý ledovec. Dál potřebuješ systém mořských proudů, kteří přinášejí většinou teplou vodu, vláhu, jo, směrem na sever, kde už to musí začít jako vymrzávat. To znamená, hodně záleží na distribuci kontinentu. Jo, proto ty období těch dob ledových jsou poměrně vzácný. Těch je vlastně jenom několik málo teda. No a když už přijde k té době ledový a tenhle ten zemský signál je takhle jako nastavený, že už ty malé změny toho oslunění daný těma Milankovičovými parametrama mezi sluncem a zemí se vlastně proměněj, tak tam se začíná hromadit led, doroste do 2 nebo do 3 kilometrů a protože led je vlastně kapalina, tak se roztáhne směrem k jihu, jo, poměrně jako, že jo, na Novém Zélandě jsou vždycky fotky nějakých papoušků a v pozadí ledovec, jo, nebo z Jižní Ameriky totéž prostě džungle, v popředí tropická a vzadu vlastně ledovec. A dojde teda k době ledový. Ty první doby ledový trvaly okolo 40 tisíc let a meziledový zhruba 20. A pak zhruba před tím milionem let pravděpodobně ten ledovec narost do tak velkých rozměrů prostě, že už se nestačil stáhnout pořádně, jako naspátek,
Takže ten kratší cyklus byl nahražený tím cyklem dalším, zhruba 100 000 letem. Takže těch posledních 9 ledových dob je doopravdy jako velkých teda mezi tím. Jo? A pak zase přijde ta doba meziledová, jo? Oteplí se teda díky slunci, rozeběhne se oceánický výměník uvolní oxid uhličitý do ovzduší. Já doufám, že to není moc jako komplikovaný. No, teď ještě rady. Ale jsem hodně zvědavý za 5 minut, třeba jak to bude, když tak zavolám o pomoc. To bude jako dřív. A dojde, rozběhne se skleníkový jev a všechno se oteplí. Pomalu sem přichází les. Že tady byla taková jako vlastně otázka, jaký les tady byl. Tak my díky pilovým zrnům to částečně víme totiž, jo, jaký tady byl. Co se děje s lesem v dobách ledových, to je, já se pak vrátím té vděčnosti za každou molekulu oxidu uhličitého. To, co se děje, je vlastně pozoruhodné, protože ten les, teplomilné druhy, duby, buky, ještě více jilmy a lípy, odcházejí do refugií. Ale ono se čím dál tím nic ukazuje, aspoň to má Petr Pokorný v pilových zrnech, že asi existují mikrorefugie. A to můžou být často, já nevím, krasové kotliny, protože ty jsou takové jako hodně prohřátý, anebo pískovcové oblasti. Tady už jsme hodně tak jako na severu, ale třeba Český ráj je, ten má nejstarší buk například u nás. Jo, to by bylo prostě jako dobrý mikrorefugium, to znamená 20 stromů tam prostě přežije. A teďka se z toho refugia se to zase začíná prostě šířit jako kolem. To znamená, ten les pulzuje. Máme představu, že les je něco jako možná věčného, ale já mám takový úsloví, že dvakrát nevstoupíš do stejného lesa. Jednak mezi tím povyroste, že jo? A jednak ten les je neustále v pohybu a proměňuje se. A my jsme teďka svědky jednoho z největších pohybů lesa. Jo? Díky kůrovci, což když teda lesákům říkám, že to vnímám jako radikální kůrovcovou ekologizaci českého lesa, společně s požárem tedy v českém Švýcarsku. Nevždy asi souhlasí. Nevždy souhlasí, jo. A když mám pro ně další dobré zprávy, jako že pajasanu a škumpě se daří, tak už tě jako berou doopravdy jako provokatér. Tak ono obecně, já taky si nejsem úplně jistý, kolik diváků tohoto rozhovoru a posluchačů tady v sále považuje za dobrou zprávu, aby se uklinili tím, že člověk jako každý jiný druh taky přece musí odeznít. A tím se zbavíme nějakých příliš zbytečných obav či úzkostí. Ale s tím nelze polemizovat, bude. Co s tím chceš dělat? S tím nenadělám nic? No? Ani žádná vláda s tím nic nenadělá, ani Světová banka prostě. Jasně. A ani nějaké české ministerstvo životního prostředí s tím nic nenadělá. Asi ani oni. Dobrý. Pojďme zase naspátek vlastně k té přírodě. To znamená, období, kdy panují doby ledové a období, kdy nepanují doby ledové, se mohou lišit velice málo. A my bychom čekali další dobu ledovou, protože známe dobře, co jsou spočítané ty parametry oběžné dráhy. První ochlazení za 7 000 let, menší, větší za dalších 15 000 let. Takže v tomto případě ten intergraciál by byl dlouhý. Jo, a za těch 22 000 let by přišla doba ledová. A možná, že jsme udělali, ono se o tom mluví dost těžce prostě, ten krok, že tímhletím oteplením té planety se zbavíme doby ledový. Možná jednou provždy teda. Jo, ono za těch 22 tisíc let, nevím, jestli má cenu uvažovat tak dlouho dopředu teda, jo? Ale chceš větší pohled, jo? Dobře. Já ti nechám do zvětu, určitě. No. Jako prostě nám, jako lidi budou jako blahořečit. Ale mezi tím ovšem dojde k tomu, že nás na planetě je 8 miliard, že 2 miliardy lidí jsou už teďka jako vlastně postiženy doopravdy suchem, horkem, povodněmi. Já jsem velmi intenzivně sledoval právě Pakistán, protože tam se prostě doopravdy rozlil Indus, tak jak nebyl rozlitý 500 let nebo 2000 let. Jo, to je, helejte se, my se teďka dostáváme do let, jo, do roku, do období, kdy neustále slyšíme, tohle je 500letá voda, 500letý požár, jo, nebo prostě ještě delší. Znamená, ty velké extrémy jsou čím dál tím častější. A pro mě vlastně možná jako nejhorší věc, taková jako doopravdy zpráva, byla taková, jak vyschla Loára.
téměř úplně. Jo, přitom Loára má průtok no, při ústí okolo, okolo 1000 kubíků. Jo, to znamená, to je tak jako 8 Vltav v Praze. Jo, to, to není jako řeka, která by tak jako jednoduše měla vyschnout. A my tady v Čechách si zatím můžeme z toho stezku tak trošku dělat legraci, protože prostě ta krajina je zelená a prší tady skorem jako každý den. A letos jsme se vyhnuli suchu, protože jaro bylo, kdo si to dneska pamatuje, co bylo na jaře, že jo, kde žalonské sněhy jsou. Jo? Ne, jako opravdu ta klimatická paměť nebo meteorologická paměť je velice krátká, takže jsme začali poměrně jako vlhkým začátkem vegetačního období a víceméně to nějak jako vydrželo a přečkalo vlastně celý léto. A máme tady stromy, jo? Jako ty jsi to musel zažít jako cestovatel, když někde cestuješ, kde nejsou stromy, jako člověku se začne stejskat. Jo. Je tam deprivace, jo, opravdu. Já bych se zvolím vrátil ke dvěma momentům toho, co jsi před chvílí říkal. Jedna věc, že bychom se úplně zbavili doby ledové, právě třeba se zmiňovaným Petrem Pokorným, když jsme se bavili o výkyvu teplot na planetě Zemi v dlouhých časových řadách, tak ani oteplení, ani ochlazení, které by se týkalo té relativně krátké doby, kterou se teď zabýváme, ve své amplitudě jako nevypadá jako nějak zásadní oproti těm výkyvům, které se na planetě odehrávaly v dřívějších dobách. Myslíš, že bychom opravdu zcela odstranili dobu ledovou? Já bych se tomu nedivil. Takhle, ale abychom se nemýlili. Tohleto oteplení sice, dejme tomu, odpovídá některým regionům na Středozemním moři prostě během antického maxima. Tam je vlastně taky jako pěkně vidět, jak to počasí souvisí s tím impériem římským skoro úplně teda. Jo? A je to vlastně hrozně častý příklad, protože se většinou jedná o takzvanou primární produktivitu, to znamená, když to zjednoduším, kolik potravin může daný území vlastně poskytnout. Jo? A od toho se odvíjí nakonec vlastně úplně všecko a od toho se bude i u nás odvíjet vlastně mnoho dalších věcí, protože já, když se bavím se zemědělci, oni říkají, no syntetický hnojiva jsou tak drahý, že jsme dali prostě o třetinu míň a hold bude prostě o něco menší úroda. U nás to tak zase moc nevadí, protože jsme vývozce, že jo? My jsme jeden z 15 největších světových vývozců obilí na světě. Jo? Dokonce ještě není nedávno byla doba, kdy jsme dováželi obilí i na Ukrajinu teda. Ano. To nic, to je jako záležitost, ale hospodaření na Ukrajině. Teda, jo, já myslím, že to se jako zlepší, protože polské firmy to tam obsadějí a ty naučí prostě, myslím, tu Ukrajince docela jako novýmu typu jako zemědělství, že polské zemědělství je jedno z nejlepších na světě a rozhodně v Evropě, stejně tak jako polské potraviny jsou jedny z nejlepších na světě. No. Vy se tomu všichni smějete, jo, ale to je otázka, co kupují naše prostě naše velkou podní řetězce. Kdo přijel do Polska a nakupoval si v Polsku jejich potraviny, tak mnohdy opravdu jako boule za ušima, to jako bez sporu. Moje žena, když už jsem o ní dneska dvakrát hovořil, tak i po třetí, tamhle sedí za kamerou a velmi se usmívá, protože má hrozně ráda polský serek a vůbec jejich mléčné výrobky jako na ty vzpomíná s velkou láskou. Jo, to znamená prostě s těma potravinama teprve nás budou průběžně čekat. Možná, že ne šoky, jo, to se dá těžko odhadnout, ale ta trajektorie k tomu zdražování je tady jako velmi citelná teda. Druhá věc, ke které jsem se chtěl vrátit, ty jsi zmiňoval to, že jsme měli, že u nás ještě nemáme ten pocit, že by nás nějak ohrožovala ta změna podnebí, že jsme si zažili docela jako krásné vlhké jaro. Nicméně na území naší republiky už existuje poměrně velká běžně dostupná mapa oblastí o přímo ohrožených suchem. Existují už oblasti, o kterých se hovoří, že v nějakým jako střednědobým horizontu nebudou schopni hospodařit s vodou, kterou na své vlastním území mají. Myslíš to tedy tak, že my jsme zatím oproti ostatním na tom jako dobře a proto ještě můžeme mít tu hlavu strčenou do písku? Ano. Takhle to myslíš? Ano, jo. Tady přišel k nám nový typ sucha totiž pravděpodobně a to je to, že vidíš zelenou krajinu teda a je to proto,
že ta tráva nebo i ty stromy zatím vyžijí z té povrchové vláhy, to znamená, i když je teplé léto, jaro, podzim, že jo, a spadnou deště, tak oni doopravdy zvlhčí tu zem, dejme tomu do 3 nebo do 5 cm, ale ty hlubší horizonty jsou mnohem suší. Jo? A teďka už máme nějaké řady, takže my víme, že třeba i sucho z roku 2015, než se zhojilo, tak to trvá třeba 5 let. Jo, původní předpoklad byl takový, že prostě hold bude 2-3 měsíce pršet a bude všechno v pořádku. Ne, ta setrvačnost toho sucha je prostě poměrně značná. To znamená, v půdě pod náma se doopravdy odehrává několik skoro jako, pro mě skoro jako děsivých procesů. Jo? A to je jednak velký ochuzení toho půdního edafonu, těch všech mikroorganismů, který jsou na sebe navázaný. To jsou mikroorganismy, které jsou chytrý zhruba jako v opice teda. A ono, když vezmete takovou jako obyčejnou věc, když jste třeba v řece, že a jsou tam kameny pokrytý slizem a ještě to porostlý vlastně rostlinama, tak to je vlastně jeden z nejsložitějších systémů biologických, jaký existuje. Ten sliz jsou polysacharidy, v těch polysacharidech jsou pory, ty pory mají určitou velikost, mají určitý elektrický náboj a prochází jima signalizace teda. A sliz má strukturu nějakou a podle toho, jak si třeba hluboko pod povrchem, tak máš méně kyslíku, ale zase poskytuješ jiný služby. To znamená, ten sliz vytváří už svoji strukturou pro to město. Ano, to je jako úžasně spolupracující komplexní společnost nějakých mikroorganismů. Ano, ale která se musí domlouvat, aby jako mohla reálně jako komunikovat mezi sebou. Reálně komunikovat. Aha. A to mezi druhovým způsobem. Uh-huh. Jako asi ty s kočkou nebo ze psem. Jasně. Jo? Ale tam komunikuješ s nějakýma, dejme tomu 60 dalšími druhy, anebo více dalšími druhy, pravděpodobně pomocí chemických signálů, teda určitě pomocí chemických signálů a možná pomocí elektrických signálů. Jo, že když se měřilo napětí, jako v tom podhoubí hub, že jo, tak tam procházejí nějaké impulzy. Není to úplně jednoznačný. Článek byl publikován v okrajovém časopise a vzbudil nevoli mezi mykologama. Jo, nicméně prostě ten tým tam říká, ano, rozeznali jsme několik typů impulzů, který odpovídají něco jako znaky nebo slova prostě. Jo? Já bych se tomu nedivil, ty houby spolu pravděpodobně komunikují vůbec jako nejlíp teda. No a na základě, to je jako série těch signálů, tenhle ten sliz, tohleto protoměsto, se rozhoduje, a to zdá se, že kolektivně, jo? Říká se tomu quorum sensing, co bude dělat dál. Když už jsou moc tlustý a už jich tam moc, tak normálně prostě odpadne a nechá se vodný zdál, jestli se někde chytí náhodou, prostě nebo ne teda. To je úžasné. No, jo, a ano. A teďka si jenom takový jako vhledy, jo, ono těch vhledů jako vlastně není moc, jo. Já vlastně často myslím na druh houby, kterýmu se říká housenice. Jako nejhroznější housenice žijou v Tibetu v jeskyni. Plně živěj se můrama teda, jo. Co to je? To je houba, jejíž sporum padne na mravence. Jo? Je více druhů, který zacházejí různým způsobem. Z toho proroste do mozku mravence, nebo do nervové soustavy mravence. Změní jeho vědomí. Jo? Je to doopravdy vetřelec. A ten mravenec vyleze nejčastěji nad mravenčí cestu. To znamená, on ví, kde ta cesta je. Jo, ten signál té houby je natolik silný, že ho k tomu vlastně donutí. Tam ten mravenec se zatne vší silou nad mravenčí prostě do nějakého listu a ta houba jako je v něm jako v živý konzervě, pomalu ho tráví, dozrává a z té houby padají spory na další mravence, který jdou kolem. Jo, to znamená, zaprvé je tohleto. Zase další případ, jak jsem se bavil o orchidejích, jo, evoluce, která je obtížně vysvětlitelná jenom darwinovskýma principama, které určitě fungují a pracují, tohle je vlastně něco navíc. A zároveň je to další příklad houby,
a to mikroskopické houby, která je chytřejší než notoricky chytrý mravenec, jak o tom ostatně svědčí povídání o Ferdovi mravencovi. Ale i spousta dalších, i spousta dalších knih, které fascinujícím způsobem popisují tu inteligenci mraveniš a jejich organizované společnosti. Já mám strašně rád tyhle ty výlety do vnitřních myšlenkových světů a Slava Cílka. A jsem jako moc rád, že jsi ochoten mě spolu s mými diváky pustit do těchto tvých světů prostřednictvím těch našich natáčení. Ale nezlob se na mě, Václave, zatím stále jsme se nedostali k ničemu, co bych tomu mému kamarádovi, který trpí tou environmentální úzkostí, řekl, že je důvod, aby si ten náš rozhovor pustil. Já se bojím, že zatím jsme mu moc velké uklidnění nenabídli. Souhlasím s tím vstupním tématem, co jsi řekl. Proč se bránit té environmentální úzkosti? Ona je na místě, fajn, ale jak s ní žít? Pojď to nějak spojit, navázat, jak, aby se s tím žilo líp, než že si řeknu, ono to bude vyřešený, vyleze nade mě nějaký zblázněný tvor, ten na mě hodí nějakou sporu, nějaké houby tam mě sežere, já se budu chovat tak, že budu destruovat další lidi, ale pro ten život na planetě je to dobrý. Nevíme, jo. Mně spíš jako přijde vlastně být krásný, že ty nejhorší housenice žijou v tom Tibetu v jeskyni a živej se murama a já v tom cítím ten ben před tím lamaismem, jo, to prostě takovou syrovou inteligenci, jo, takového toho šamanského typu a vůbec se nedivím, že to právě takhle v tom Tibetu vzniklo, když se tam takovýhle věci můžou dít teda i mezi těma murama a objektivní a inteligence, která je efektivní. Dobře, hele, já ti dám odpověď, která se ti nebude líbit. No to takových už mi dal dneska několik. Jasně, no. Helejte, pánové, to máte z toho, že cestujete. Ale to je pravda. Ano, jo, ale toto je pravda. To jo, máš naprostou pravdu. Jo, jednak tím trošku jako kazíte svět, možná něco přinesete, nějakou jako moudrost nebo poznání. A, jako ani to není jistý úplně? No, no ne, každý člověk by cestovat teda měl, aby viděl něco většího než ten jako svůj malý svět. Jo? Ale primárně asi není náhoda nebo pro většinu lidí, že jsme narození v určitý době do určitého místa. Jo, to znamená, tady máme tu primární funkci a teprve někde máme tu sekundární a to je vlastně to cestování. Navíc, já už jsem to říkal víckrát, já už jsem viděl tolik lidí, který cestování ochudilo, který úplně zblblo. Tak velmi často je cestování jenom útěk od vlastního života a vlastního prožívání a pak je to jenom klín, který vytlouká jiné klíny, místo toho, aby ten člověk se vrátil a čelil tomu, kým skutečně je a jaké realitě stejně čelit dřív nebo později musí. Jo. Ty lidi, vlastně, který to cestování ochudilo, potkáváš v hostelech na celém světě. Vlastně. Jo? Lidi, kteří nemají domov, kteří často nemají identitu, kteří jdou z jednoho místa na druhý, nebo když jsou to mladí muži, kteří se jednou opíjejí v Amánu a jednou se opíjejí někde jinde prostě. Jo? Jo. A takhle to jde nějakou jako dobu dál. Jo, to znamená, ano, cestování je určitě jako nezbytná věc, zejména teda pro mladí lidi, ale jako všeho až prostě někam teda. No. Určitě jako cestování, jako další projev hedonického života mladého člověka 21. století je k ničemu, ale cestování v tom smyslu těch krajánků, kteří vzali hůl a uzlíček buchet a šli na zkušenou, tam si myslím, že naopak v dnešní době až akutně a nezbytně nutné a potřebné jest. To je pravda. To jsou ty řemeslné vlastně výměny, kdy jdeš opravdu do toho Salzburku, kde se naučíš znalosti, jinou kulturu, jiné dovednosti, jiný způsob přemýšlení nad tím, co mám pocit, že u nás doma máme vymyšlený úplně nejlíp. Tak jako ten odstup, abych taky konec konců se neukonejšil tím pohledem na tu českou zelenou krajinu a říkal si, a co všichni blbnou, vždyť je to dobrý, já to u nás vidím. To by nebylo dobře, ne? Jak to myslíš? Jako? Myslím to tak, že jako, kdybychom si tady v tom našem pěkném, malém Česku, ohraničeném těmi našimi horami, řekli, a mně je to ukradený, co se kde jinde po světě děje. Když se rozhlídnu, u nás to roste, voda, ukažte kohoutek, zatím taky teče, já to mám v paži, já jsem spokojený a budu si dál dělat, co se mi chce. To mně přijde, že v téhle fázi v současné době naše globální civilizace úplně není, aby toto bylo zdravé. Já mám jedno vlastně takový jako měřítko teda. Jo? Normálně uvažuju o celé České republice jako o neznámém čínském městě o zhruba stejné velikosti, jo? Ale já můžu jít ještě dál. Že jo? Já jsem vlastně část svého mládí prožil v Tanzánii v Dar es Salaamu.
Jo, to byla původně prostě poměrně malý, pěkný, příjemný městečko se vším africkým, co k tomu prostě patří, lodě a já nevím a tak dále. No, ale já jsem teďka zjistil, že tam, kde my jsme tábořili vlastně v dost úplné divočině, a já nevím, a dříví jsme brali, třeba jsme topili i ebenem, jo, to se dneska už vlastně ani nedá jako říct. On dobře hoří teda, jo. A my jsme to jednou v Africe taky, ten chlapík přikládá, říkám, co to je, že to je tak černý, říkám, to je eben. No. Jo, tak dneska Dar es Salaam má 10 milionů obyvatel, nebo pořádně se to neví, jo, ale směřuje vlastně k tomu, nebo směřuje vlastně nad to. A takže v tom případě prostě tady nějaký národní park, to je příměstský park. Uh-huh, jasně. Kam se chodí prostě? No ne, to jsem to jako přehnal. Jo, to znamená, já nevím, jsme takový hobitín trošičku. To já používám přímo jako terminus technicus, o naší zemi hovořím jako hobitín. Ano, zaplať pánbu prostě za to. A já jsem čím dál tím radši, že tady jsem vlastně. Uh-huh. Nevím zase, jestli si nalakuju svět na růžovo, jo, ale furt tady mám ty stromy a já nevím, všechno dalšího a taky kus jako toho rozumu mezi lidmi. Poslíš, Václave, ale já to neberu. Když tady mám ty knížky, toto si psal v nějakém osobním rozpoložení a toto v dost jiném. Já to teda řeknu ještě konkrétně. Já mám pocit, že když si psal knihu Ruka noci podaná, že cítil urgenci, že je potřeba, abychom se začali na něco připravovat a byli schopni fungovat v měnícím se světě. Ano. A tady mám pocit, že jako kdyby si říkal, tak nic, už je to v pytli, už se to mění, už se to děje, tak se pojďme vrátit, vzpomeňme si na základní principy odpovědnosti ke světu, jestliže v něm chceme přežít. Ano, hele, v zásadě máš pravdu a vycítil jste dobře. Tahle ta Ruka noci podaná je preperská příručka, o které jsme začali poprvé uvažovat, já jsem o ní začal uvažovat v roce 2012, kdy měl nastat konec světa a já jsem měl pocit, že konec světa už stejně byl, ten mentální zlom, že už vlastně k tomu jako došlo a že je zapotřebí udělat příručku rodinné připravenosti. Jo? Taková jako nejpravděpodobnější scénář bylo schudnutí, ono konec konců je to tam napsané. Knížka vyšla v roce 2018 teda, prodalo se jí 20 000 kusů a podle údajů z knihoven to četlo víc jak 100 000 lidí tohleto. A to číslo, věřím, v těchto dnech letí nahoru. To si myslím, že je teď velmi aktuální téma. Nevím, je to jedna z mála knížek, která se furt prodává. Teda. Nevím, jestli z toho mám mít radost. Jo, není to finančně, já dávám normálně PDF-ka, nechávám to lidi, a, nebo jim říkám, ať to šířej prostě dál. Jo, to jenom, prostě tendence byla dostat informace mezi určitý okruh lidí. Teďka už jsme dál, to znamená takový impuls Prahy 1. Praha 1 je hrozně zvláštní ves s širší pravomocí. Jo? Je to podle studia zapnutí mobilních telefonů, je to oblast, kde trvale žije 12 000 lidí. Jo? Strašně málo. No, za toho Karla IV. Tam žilo mezi 40 až 70 tisíci lidma teda. A jinak teda v Praze, že jo, to asi víte podle stejného průzkumu zapnutých mobilních telefonů, že je možná až 1,7 milionu lidí. To znamená o 300 tisíc lidí víc, než jsme se domnívali teda. Jo, to jsou jako velmi jako tohleto jako zajímavé čísla. Dobře, takže na výzvu Praha 1 jsem se začal zabývat tím, co zatím jako není moc jako zpracováno. To znamená, jak přežít v paneláku. Jo, přijde blackout, nějaký prostě problém a ty neodcházíš na chalupu, do přírody, nebuješ o přežití, ale žiješ v paneláku teda. Jo? A ukazuje se celá řada věcí, které ty municipality můžou udělat. Jo? Především je důležitý, aby byla i třeba za blackoutu nebo za nějaký prostě doopravdy krize otevřená lékárna. Oni mají elektrický, že jo, kasy a elektrický dveře, takže to většinou nefunguje. Důležitý jsou nejenom potraviny, ale potřeby pro psy a pro kočky prostě. Protože já už jsem zapomněl, kolik koček a psů žije prostě v Praze. Jsou to 100 000. Jo? A ty začnou bláznit, ty zvířata, jak ne. I když mají co jíst, znáte to dobře, tak blázni teda, tak jako tak.
zdroje vody se dají zpracovat. Teďka se ukazuje jako další věc hrozně zajímavá, jsou záchody. Původně to vypadalo tak, že je možný vykopat normálně latríny venku, ale teďka se ukazuje, že ne, že mnohem lepší je mít přenosnou latrínu doma, což je kovový kýbl, aby se ho člověk nerozsed teda s víkem. Jo, do toho dáš většinou jeden tlustý igeliťák a do toho dáš ještě slabší igeliťák, kdyby se to protrlo, aby, ať to jako zůstane. Musíš mít doma teda zásobu pytlů, že jo, na tohodle z toho typu. No a teďka koupíš zhruba metrovej kus takový pěny, takový pěnový trubky, která se dává jako izolace na vodu. Tu navřízneš, jo, a obalíš, aby si mohl dobře sedět na tom kýblu. To nezařízl. Ano, ano. Tak obalíš tenhle ten kýbl. Jo, takže to je jeden z takových těch... Přenosná latrina. Velmi rychle funkční, velmi rychle vytvořitelná. Okamžitě, vlastně. Okamžitě jako vytvořitelná. Jo, protože třeba starý lidi nebudou scházet pět pater dolů prostě na záchod nebo něco takového. Ani to fyzicky nemusí být schopni jako celý obhospodařit pak no, je na té latrině. No. Jo, a pak musíš mít jenom místo, kam se vlastně tyhle ty pytle vyhazujou. Jo, to znamená, teďka já už jako po ukrajinské zkušenosti tohleto poponáším ještě dál vlastně na tuhletu možnost, že přijde něco, ale to se, jako proč by neměl přijít jako blackout, jo, on to říkal, já myslím, že generál Šedivý říkal, i když se Rusko rozpadne, hybridní válka bude pokračovat. Jo, klasický příklad hybridní války nebo klasický pokus hybridní války je útok na energetickou strukturu, který provedeš tak, že na dálku měníš otáčky turbíny tepelné elektrárny nebo jaderné elektrárny. Jaderná je odpojená, tepelný, dokud to nerozbiješ, to vnitřní zařízení. Který pak trvá třeba půl roku nejméně, než je nějakým způsobem třeba opravitelný nebo jako nahraditelný. Jo, takže ano, jako řekl bych klidným a veselým způsobem pokračuju jako v tomto typu úvah. Knížka nakonec vyšla v roce 2018 a to díky teda hlavní autor, je tam vlastně ten Ferda Schmidt-Mátor, který jako technik znal ty technické věci a já jsem jenom věděl, že to je zapotřebí. Jo. No, mezi tím, že jo, covid, jo, válka na Ukrajině, energie a tak dále. Z mnoha různých důvodů, který nemá cenu tady rozebírat, jsem se stal tak otrávený z vysoké politiky, jo, že jsem rozhodl, že se mi o tom ani nechce moc jako mluvit. České, světové, obecně? Nejvíc český teda, jo, ale to navazuje německá a, jo, a jako světová, jo, silná nedůvěra. Ano, jo, ano. Jako ta nedůvěra je daná tím, že já vlastně třeba u nás takovej ten politický základ vnímám jako vánoční stromeček, jako sváteční teďka atmosféra, že jo, a na tom jsou navěšený různý ozdobičky. A to jsou ty politické strany, jo. A ty můžeš proměnit ty ozdobičky za hezčí nebo za ošklivější, ale stromeček tam zůstává vlastně furt. Jo, to znamená, pro mě se to doopravdy stává problémem struktury té společnosti nebo toho systému. Jo, ale ten stromeček, co zůstává, tak za ty roky prošel tolika různýma otřesama, že se umí sám o sebe postarat. Jo, že je stále složitější s ním cokoliv dělat. Že umí sám sebe chránit. A hele, uvedu ti příklad, jo, ještě jako, který mě teda velmi jako zaujal. Můj soused, že jo, velhotě, přišel domů, podívá se do počítače a říká, oni se snad zbláznili, oni mi posílají reklamu na kurník. A jeho žena říká, ale neblbni, my jsme odpoledne se tady se Štěpánkou bavili, že bychom si měli vzít nějaký slepice. Na zahradě. Jo? Mně se stalo to, že s někým jsem se bavil o ženšenu, což normálně fakticky nikdy nedělám. Jo? A to znamená bavil jenom slovně. Jo? A za několik hodin na to mi přišla reklama na ženšen. Nikdy předtím a nikdy potom. Mám podobné zkušenosti, úplně jako neuvěřitelné. To je tak, že člověk nedokáže připustit, že by to byla náhoda. A protože já jsem na to byl připravený, zkušeností dalšího člověka, který říkal, že se s ženou bavil opět jenom slovně, na téma, kde koupit pozemek, a v zápětí mu přišla reklama na ten pozemek v té dané lokalitě. Jo? To znamená, já to beru pracovně tak, a to nejsem velký konspirátor,
že všechny hovory, včetně těchto těch, máš mobil rovnou tady, no, jo, to už jede, no, to už se jiští, počkej. No, že všechny rozhovory, možná všech lidí na světě, jsou odposlouchávaný a zpracovávaný umělou inteligencí. Jo, nikdo jiný to není schopný prostě jako... No, v tomhle měřítku nelze. V tomhle měřítku nelze teda. A ta informace je prodávána prostě jo, někomu jako cílená dalším reklama. Dalším třetím, čtvrtým stranám, ano, které už s tím pak konkrétně komerčně pracují. Ano. Teďka, když to tušíš ty a tuším to já, v podstatě jako prostáčci v těchto věcech, jo, tak to musí vědět všechny tajné služby všech států. S tím patrně aktivně nějak pracují. A ty to zřejmě povolují jenom proto, že parazitují na tom. Mají přístup. Že k tomu mají vlastně přístup. Ano. Jo? A pak to GDPR použiješ jako mlžnou clonu. Tak GDPR slouží k tomu, aby to nebylo tak snadné dělat v mezích zákona. Ti, co se považují za nadřazené zákonu, anebo mimo zákon, ti to používají horem spodem, jo, jo. Ale ti, kteří nějakým způsobem jsou nuceni ho respektovat, tak pro ně to GDPR vytváří jakousi překážku. Jo, to znamená, je to vlastně způsob, jak odstranit konkurenci. Může být také, ale myslím si, že jistý smysl jako to stále má, že podobně jako nikdy nezabezpečím dům proti úplně všem zlodějům, ale každé, byť malé zabezpečení, alespoň část těch zlodějů prostě odradí a půjdou k sousedům, jsem říct nechtěl, půjdou jinám prostě, nebo si řeknou, že radši začnou pracovat třeba v ideální případě. Ale nemusíme se přijít pochopitelně o GDPR, spíš já rozumím, kam tím míříš tady tohleto debatou. Myslím k tomu, že doopravdy tento, že systém, který bude ten vánoční stromeček bez těch ozdobiček, který sám sebe bude cítit ohrožený, klidně využije nebo bude schopný využít, podobně jako v Číně dneska, všech těch naschromážděných informací pro to, aby ochránil sám sebe. Jo, nemyslím to ani útok proti někomu, ale jo, aktivní jo, ne, prostě útok vlastně na sama sebe. Této skepsi rozumím, pro mě jenom velmi sdílím a připravuji materiál, který se tímto bude zabývat víc, protože toto je jedno z velkých nebezpečí, jak my jako lidstvo, jako celek, můžeme krásně přežít, ale budeme zcela degenerovat v rámci struktury, kterou sami sobě vytvoříme. Ano. Takže tento typ uvažování mě odvedl od, řekl bych, velkých politických úvah. Jo, Češi jsou od toho, že uvažují jako... takovým jako velkolepým způsobem, co by měl dělat prezident a co by měl dělat premiér a politické strany a tak dále. Říkal jsem si ne, tak jako tohle se mi nikdy neosvědčilo. Dobře, mezi tím ty politiky potkávám, když se s nima bavím, tak jsou normální a rozumní a často příjemní lidi. Když jsou součástí systému, tak ten systém je první a jejich dobré osobní vlastnosti jsou druhé. Jo, tak jsem říkal, ano, máme tady problémy následující les, že jo, jiný problém prostě půda, zadržování vody v krajině. Tak začnu systematicky pracovat na možnostech, jaká jsou řešení prostě do budoucnosti. Jo, ono teda, takhle to vypadá, že já jsem si to vymyslel, ale oni si to většinou na mě vymysleli nějaký jiný lidi. Jo, takže Česká lesnická společnost si na mě vymyslela monografii o lese, kde řešíme, jak by měl ten budoucí les vypadat. No my to víme, že jo. Má to být smíšený nestejnověký les, který na té odlesněné vysočině uděláš za 40 let intenzivní práce a nemáš na to lidi prostě. Jo. Je to jo, jako v Národním parku je situace jiná, tady prostě to můžeš jako nechat být, ale normálně to vlastně dělat jako nemůžeš nechat. Jo. Navíc vlastně lesníci říkají, a to bylo už jako před rokem, 80% lidí, kteří pracují na obnově lesa, jsou Ukrajinci nebo Slováci. Na už dělat nechce, těžká práce, málo těžká peněz. Práce, no, přesně tak, jo, poměrně jako složitá teda. To už je jako jiná věc. Takže spíš jsem začal vymýšlet, nebo dávat dohromady, nebo syntetizovat, často s pomocí mnoha dalších lidí, jaká je situace s půdou, s lesem, s vodou a co se s tím dá dělat. A nečekám, že někdo by se toho ujal, těch řešení. Jsou to vždycky jednotlivci a je to zároveň, jo, je to zároveň ten proces toho, řekl bych, pomalého růstu občasného z toho spoda směrem nahoru. To jsem přesně, když jsem tím listoval, když jsem se začetl, když jsem si probíral způsob, jakým ty knížky jsou udělané, nejsem schopen je číst od začátku do konce, přiznávám se, ale mám to jako jednohubky. Otevřu si, to je dobrý. A takhle si to čtu jako po kouskách, si to dopřávám a říkal jsem si, to je vlastně skvělé,
protože já z toho mám pocit, že najednou něco můžu udělat. X těch věcí jsou vlastně inspirace pro život jednotlivce nebo malých konkrétních skupin lidí, kteří si řeknou, fajn, svět třeba nezměním, ale u nás toto bude fungovat líp. A najednou, kdo ví, třeba hodně tady těchto malých, mě napadlo to spojení ostrůvků pozitivní deviace, začne skládat jakýsi skoro kontinent, který bude najednou samonosný, bude fungovat a ponese něco zdravého v tom království zhnilém, řekl bych. Jo. A navíc ještě já mám vlastně takovou tu dlouhodobou nebo dlouhodobější vizi, že ty problémy, které teďka dozrávají, jsou natolik velký, že žádná z těch běžných vlád, žádná z těch běžných stromečků prostě chránících sama sebe je neunese totiž. Jo? Proto předpokládám, že třeba během dalších 10 let se můžou začít hroutit, možná dřív, možná později, to nikdo neví, různé typy evropských vlád a být nahražovány podle mého názoru horšíma vládama, ale v té další fázi už zase lepšíma prostě. Jo, já myslím, že první budou populisti, který vlastně využijou. A až narazíme na tu zeď toho nefunkčního populismu, začneme přemýšlet a budeme hledat trošku fungující lídry. No, ale začne to pravděpodobně, aspoň podle mý vize, takovým tím procesem toho 19. století, že vznikají ty rodinný firmy, srůstají dohromady. Vždycky pro mě jako je velký zážitek, když vidím ty, jak na vesnicích největší budovy jsou většinou školy, tak z roku 1895, 1898, nebo trošku ještě mladší, ale ne o moc. A tam je ten začátek té prosperity první republiky totiž. Jo, v těch doopravdy cílevědomých, nadaných, chudých, hladových lidech, když to takhle řeknu, nebo z nuzných jako poměru vzešlech, který toužej prostě po jiném světě, a nejsou to ty spisovatele, nejsou to ty básníci, jo? Jsou to technici, jsou to inženýři, jsou to šéfové malých podniků. Dříči všedního dne. Dříči všedního dne. A český prostředí je na tyhle ty lidi nadaný poměrně jako bohatý, protože minimálně ten střední management, já to občas potkávám, je v podstatě na evropský úrovni. Schází nám to polský sebevědomí, jo, teda, nebo německá arogance, nebo o anglicky ani nemluvím, to nám jako schází, ale jinak jako z praktického hlediska to není vlastně úplně jako špatně rozehraný. Bezva. Václav, já ti moc děkuju. Za to, že se... Fakt, jo, mi děkuješ. Fakt, jo, děkuju. Jako... Já mám pocit, že mně se teď zdá, že to získalo tvar a že jsme skutečně došli k něčemu. Ta cesta byla příjemně ovoněna tvým humorem, který se nevždy zjevuje v rozhovorech s tebou a který mě velmi potěšil. Je tam spousta námětů, z některých ten můj kamarád bude mít ještě větší depresi. Pochopu. Ale řekl bych si... Tak, jako... Ale řekl bych si, že ten konec není úplně špatný. Nech si tam hlteček, připijeme si, jestli dovolíš. Pojďme si... to doplnil, já se můžu tady, můžu si vyždímat tady tohle. Tak to, já teda jako... si takhle do vzduchu dovolím připít. Kéž by se nám lidem podařilo, abychom byli takovým pěkným, fungujícím slizem na kameni v řece. A s tímhle tady na zdraví. Výborně, tak já děkuji všem za trpělivost a za účast. Tímto končí ta oficiální část, kterou bych korunoval tím, že mám i pro tebe termosku jako poděkování za trpělivost, za účast na Houseboatu. Mám to od Bushmanu, tak pěkně vygravírované Houseboat Petra Horkého. Třeba se ti na cestách bude hodit. Takže má to nějaký cítko. Parametry určitý, takže víš se... To vůbec netuším, tak já nevím. No ne, anebo Houseboat koupil nejlacinější termosky. Ne, ne. Ne, já jsem je, dokonce musím se přiznat, já jsem je nenakupoval a dívám se, jestli tady uvidím přesně, kolik to má objem. Já si myslím, že to je 0,7 litru, jestli se nepletu. Ne, dobrý, ne, já si to vyzkouším, za jak dlouho prostě měli by vydržet. Pustí to teplo. My jsme je vybírali společně právě s lidma od Bushmana a oni mi opravdu řekli, tady je vzorkovník, vyber si, jakou termosku bys chtěl a já jsem si vybral tuhle, protože mně přijde, že je perfektní, jak je jako více účelová. Tak kdyby si náhodou do měsíce rozbil, slibuju, přinesu novou. Ne. Dobrý, no hlavně. Fajn. Děkuju Bushmanu i tobě. Díky. A tím pádem otevírám volnou debatu. Máte-li někdo nějaké...
Díky za poslech až sem. Pokud chcete slyšet i bonusovou část, kde Václav odpovídal na otázky, jako do jaké míry je klimatická změna dílem člověka, zda všechno vyřeší snižování emisí, jestli je válka na Ukrajině válkou o zdroje, jestli my lidé potřebujeme krize, abychom se dokázali správně rozhodovat, a také jaké jsou naděje pro naše děti a další generace, stavte se na herohero.co/Petr Horký anebo na můj Patreon. Partnery tohoto kanálu jsou Golden Gate a Bushman.